inside you, so... I'm pretty sure out there. About you. Tak fakt ten mobil asi vytáhnu, no. Můj se pomůže nějaký balíček. Takže až tak. To bych tě vypl. Teď jsem vypl. Jak byly tanky kdysi stavěny? Z roku 87? Začátek písmen. Ty to jsou rachytle. To jsou jako... To musí být brutál, když jsi v těch tankách. No. Mm-hmm. Ale stejně si myslím, že aspoň půl roku vojna by někomu jako prospěla. Jo. Naučí se, vole, něco. No. Disciplína nějaká. Když ti zapadne tank do bahna, vole, co pak? Musíš volat X inspiratora a ti přijede s vysíláčkou. S Feliciou modrou. Strašné věci, ty války, fronto. No, strašné internety teďka. No, tak internet. Po novém roce asi... Asi všichni hrajou. Každý chce připojit. Právě se fronto v Americe stalo, víš co? Federální soudce zablokoval nařízení o povinném očkování a nošení roušek zaměstnanců a v předškolním programu nějaké na území Texas. Texas, jo? Takže prezident... Jak tam je teďka? No, prezident vydal Biden pojebány z kurvy syn, on vydal rozhodnutí, že musí to tak být, jakože bude to povinné, blablabla. Bla, bla. Ale jelikož soud ještě má vyšší moc než prezident, trošku, takže on to prostě zablokoval a řekl, ne, tohle je protiústavní, nasrat. Takže trochu to ještě funguje snad nějak, ty demokracie a hovna.
normálně tady akce, vidíš to, ani to dlouho netrvalo. No krása. Ani to dlouho netrvalo. Ani to dlouho netrvalo. Ani nevíš, kolik minut to bylo. To se znamená, že ani nevíš, jestli se připojí. Ani nevíš, jestli budeš ještě hrát, vole. No. Ale to je vedlejší. Třetí účet nemám, jako. Jedině nějaký, vole, ještě Marian, máme 2.58. No, poslední hra, musím jít, bo usnu. Tak je to tady, opět. Tam než, nebo já nevím ještě. Tak máš tam Atlas, nebo to si ty? Jsem já, no. Jo, tak on je to vážný, ne? Teďka nám tady chybí magicky, takže musím hrát nějakým magickým útokem, takže jsem úplně pevně. Magický, tak dá, ne? Ten set, jestli bude hrát dobře, tak bude hrát dobře. Kde se to dá půjčit za 300? Simora a tady. Já mám to. Mě nebaví aspoň trochu. Co je to item? Byl tam dole, no. Koušeli to taky, ne? Bata, no. Přímo na firmě? Dole. An ally has been slain. Zabila mě, vy je.
double kill? To co je double kill? To neznám ani. To je měl pěkný, to jo, dlouhý ho měl Barta. Ještě to mám čas. Ta hudba mě asi vypne za chvíli. No je furt kola taková jako stejná ta Evropa. Extravaganza. To je doslova. To je extra. An enemy has left the game. Double kill. Takové slovy, co nevím, co znamená. Unstoppable. An ally has been slain. Hraju vervou. A je to 20. Your middle tower is under attack. Your middle tower has been destroyed. Who is this? I shall banish the demons. Já si lehnu a budu spát, už to chci dohrát. Chceš to dohrát, ale to? Neumím to s ním. Já taky ne, dívej, 2-5 mám.
vyhrává jednička, pak dvojka a to je všechno. A trojka je stůl. Já už vím, čím oni mají energetiák, oni jsou vychlastaní energetiákem, vole. Víš, a takhle u toho se já. Jak Maria, on je to dal před sebe a tak se na to dívá. Já nechápu to, ale je to blázen. Je to tryhard. Unstoppable!